Na začátku měsíce června zasáhla horské a podhorské oblasti Královéhradeckého kraje ničivá povodeň. Velká voda postihla především Hostinné a Rudník a zaplavila silnice mezi Svobodou nad Úpou, Jánskými Lázněmi, Pecí pod Sněžkou a také mezi Hostinným a Dvorem Králové nad Labem. Voda páchala škody i na dalších místech kraje a celkem zasáhla 73 obcí. Rozvodněné Labe podemlelo a strhlo například část historického Komenského mostu v Jaroměři, který spojuje náměstí s parkem. Stržená lávka vážila 30 tun a protože hrozilo nebezpečí, že se zřítí, byla tato část města zcela uzavřena. Kvůli povodním jednala každý den Bezpečnostní rada Královéhradeckého kraje. Povodňové škody v Královéhradeckém kraji se počítají v desítkách milionů korun, a to na soukromém, obecním i krajském majetku. Nejvíce jsou poškozené silnice, mosty a velkým problémem jsou i podemleté svahy. Kraj poskytne zasaženým obcím 5 milionů korun. Finance jsou součástí speciálního krizového fondu, který by měl pomoci s odstraňováním nejhorších a nejvážnějších škod. Královéhradecký kraj také vyhlásil finanční sbírku pro obce, které v regionu postihla ničivá povodeň. Ničivá povodeň, která se prohnala Královéhradeckým krajem, naštěstí nijak nepoškodila novou cyklostezku podél břehu Labe. Cyklisté se tak mohou opět bez obav vydat na výlet z Hradce Králové až na Kuks. Povodeň zaplavila pouze menší část cyklostezky a nijak jí neublížila. Naštěstí se v těchto místech voda pouze rozlila a nehnala se proudem. Asfaltový povrch je tak v pořádku a nikde není podemletý. V Hradci Králové vznikne největší a nejmodernější střední škola vyučující strojírenské a technické obory v Královéhradeckém kraji. Od 1. srpna 2013 se v krajském městě spojí střední průmyslová škola v Hradecké ulici a střední odborná škola, která sídlí v ulici Hradební. Sloučená škola bude moci lépe využít nejen dílenské prostory, ale také třeba nově vybudované strojírenské centrum odborného vzdělávání, kde se studuje za pomoci nejmodernějších metod výuky. Zoologická zahrada ve Dvoře Králové nad Labem vstoupila letos už do 67. letní sezóny. Návštěvníci se mohou těšit na řadu příjemných novinek, například na novou 70-metrovou lávku ve výšce žirafích očí, obří lanový park slevy vstupného a mnohé další. Nově se dá vychutnat i projížďka po safari. Volné výběhy se mohou lidé projet i ve vlastní voze, ale už se autem nedostanou do sekce kolem výběhu nosorožců a žiraf. Tato část až k pavilonu lvů patří po dvou letech opět jen pěším. Velký úspěch má i věrný 3D obraz viktoriných vodopádů namalovaný na silnici. Závěr měsíce června patřil v Hradci Králové příznivcům divadla. Na festival Divadlo evropských regionů přijela do Hradce Králové řada významných divadelních souborů, a to ze zahraničí i tuzemska. Divadlo se hrálo na kamenných scénách i pod širým nebem a festival navštívili příznivci divadla z celého Česka.